kdo tě hlídá, když ne já. Okno přízemí je zavřené i dnes. Kolikrát jsem čověče stála za tou jakoby oponou, tady za tou červenou, a koukala jsem se dírkou ven, jak to asi vypadá z toho jevišti. A jednou jsi byla tady někde. Stála jsem tady vepředu s bílým tričkem a strašně jsem hrozila. Překvapení bylo obrovský, když mě řekla, že nechceš v žádném případě s muzikou mít nic společného. Když si najednou mě zavolala z toho Německa, že budeš zpěvačkou. A teďko vidím, jakou si udělala kariéru nejenom tady, ale v tom Německu. No pyšnej táta, no, co ti budu povídat. Frňák až nahoru. Když někdo začne o tom mluvit, tak mám pocit, že nasadím takový výraz, který je šílené úplně, takový pyšnýho potříka, no. A tak to já mám taky, já jsem taky pyšná, že jsem tvoje dcera. No.